a rozhodli jsme se, že to otočíme. Doteď, když jste si v kampani na HitHitu koupili rozhovor DVTV, tak jste měli absolutní jistotu, že vás nekompromisně proklepneme. A teď tu možnost dáme vám. Můžete se posadit do moderátorského křesla a vyspovídat nás. Nebo mě. Taky mě. A nebo Emu. Přidali jsme do naší kampaně 6 odměn, ve kterých se můžete stát moderátorem. Ty odměny najdete na www.podporujudvtv.cz. Děkujeme, že nás podporujete. Děkujeme.